Zdravíčko a vítejte zpátky u českého Let's Play na hru Super Meat Boy. Tohle je level 29. A zase tady máme tyhle ty monstra. Tentokrát už to nejsou jenom obrysy. No to vlastně ani o moc nejde. Prostě jako ty obrysy to nějak moc nekomplikovaly, ale já myslím, že takhle to, no bylo to takhle to je takové přehlednější, když teda s těma obrysama to bylo takové umělečtější, asi. No tak, to je vlastně hodně podobný tomu předchozímu levelu, akorát je to teda kratší a myslím, že jednodušší. Třeba tady tahle ta část tam byla taky, jako proskočit takovým otvorem, ale no. Když už to člověk jednou si to jako nějak procvičí, tak už to není nějaký problém. A tady je vidět, že jsou vlastně i v různých velikostech, to se ani nevšiml. To možná ani nebylo v tom minulém levelu, takže možná takové seznámení jenom zatím. No ale tohle byl takový krátký level. Možná opravdu jenom seznámení tady s těma velikostma těch příšer. Aby člověk jako věděl do budoucna, no, ale jinak nic moc náročného. Zase je potřeba dávat pozor, aby člověk nespadl dolů do tamtoho té řeky krvavé nebo co. Že zase troška wall jumpingu a časování, no. Takže uvidíme, co nás bude čekat v dalším díle, myslím, to už bude díl 20. Předpokládám, že zase budeme pokračovat s touhle technikou příšer, že to určitě ještě bude mít nějaké využití, takže ale to uvidíme až příště. Takže zatím, čau.